Přežili jsme napadení opic? Může svatý mnich vysávat? Nebo nakolik vyjde pro dvě osoby na 17 dní taková dovolená v Thajsku? To vše se dozvíte v tomto videu. Ale nejdříve se vrátíme do Vídně, kde začala naše cesta. Z Vídně jsme letěli do Bangkoku přímým letem přibližně 11 hodin. Dovolenou v Thajsku jsme odstartovali ubytováním v Bangkoku. V Bangkoku jsme strávili celkově 2 noci. Ubytování jsme měli v hotelu Bajoky, což je nejvyšší budova v celém Bangkoku a opravdu ten výhled stojí za to. Jinak obecně ten hotel není ničím zajímavý a je víceméně průměrný, ale ten výhled to velmi kompenzuje. Rozhodně všem doporučuji minimálně jeden den v Bajoky strávit. V ceně ubytování máte snídaní z nejvyššího patra a to je zážitek, který opravdu nikdy nezapomenete. Bangkok je hlavním městem Thajska a jedním z nejrušnějších měst v jihovýchodní Asii. Město se nachází na řece Chao Phraya a má více než 8 milionů obyvatel. Zároveň je to centrum, kde se sjíždí miliony turistů z celého světa. Je to opravdu znát na každém kroku v tomto městě. Thajská kultura je velmi bohatá, rozmanitá a je silně ovlivněna buddhismem, tradičními náboženskými praktikami a obecně historií země. Proto se v Bangkoku stává, že na každém kroku narazíte na nějakou památku, nějaký chrám nebo nějaké historické místo. Buddhismus obecně je hlavní náboženství v Thajsku a celkově dost ovlivňuje podle mě život Thajců. Proto si myslím, že určitě stojí za návštěvu navštívit tyto místa. Dávám to úplně nový nadhled nad kulturu asijské země. Vůbec není výjimkou, že v Thajsku narazíte na nějakého mnicha, ale jenom jednou za život se vám stane, že narazíte na mnicha, který vysává. Když vynecháme památky, tak je v Bangkoku na ulicích a tak obecně docela špína a bordel. Pravá krása Bangkoku se ukáže až tehdy, když se setmí. Dny v Bangkoku stačí až, ale je na čase objevit pravou krásu Thajska. Proto směřujeme na ostrov Koh Samui. Ubytování jsme zvolili v hotelu Code. Volba to byla skvělá, protože se hotel nachází kousíček od moře na menším kopečku, který vám poskytne neuvěřitelný výhled. Krom toho je hotel moc hezky vybavený a cítíte se zde jako v ráji. Ostrov Koh Samui je velmi turistické místo, takže tady prázdné pláže stěží najdete. Nicméně má hodně co nabídnout a nudit se zde rozhodně nebudete. Stačí vyrazit prozkoumat, co se skrývá v místní džungli. Velmi brzo jsme zjistili, že ta pravá zábava v Thajsku začíná až tehdy, kdy si půjčíte motorku. Po
čtyřech nocích na Koh Samui se přesouváme na část Thajska jménem Krabi. Krabi jsme zvolili hotel Aritara, který se nachází kousíček od nejslavnější pláže Krabi, Ao Nang Beach. Zároveň se Krabi nachází kousíček od ostrovu Pipi a to byl hlavní důvod, proč jsme zde jeli. Krabi jsme si zakoupili celodenní výlet na ostrově Pipi. Tyto ostrovy jsou nejznámější ostrovy v Thajsku a není se čemu divit, no posuďte sami. Ač tyto záběry jsou krásné, je na čase, abych vám ukázal opravdovou realitu. Fakt, že tyto ostrovy jsou nejznámější v Thajsku, má za následek extrémní turistickou poptávku. Takže na těchto ostrovech rozhodně nečekejte klid a relax. Každý den zde dorazí tisíce turistů udělat si fotku nebo video. Čtyři dny byly naprosto vyživné a teď je na čase přesunout se dál. Cíl, poloostrov Phuket. Na Phuketu jsme zvolili low cost ubytování pro 3 noci. Opičky jsou krásné a je s něma sranda, nicméně některé opice jsou tak zvyklé na turisty, že nemají problém vás napadnout jenom proto, aby vám ukradli jídlo. Nejednou jsme potkali turisty, kteří přecházeli přes opice s nachystaným klackem v ruce. Phuket je takový Bangkok s plážemi. Chcete-li objevovat krásy Thajska, tak tento poloostrov není pro vás. Z Phuketu jsme se vrátili tam, kde to celé začalo a taky končí. V Bangkoku jsme na poslední dvě noci opět zvolili velkost ubytování. Závěrem řeknu, že Thajsko je opravdu krásná země. V průměru zde byla teplota kolem 30 stupňů, takže máte-li rádi vedro, je tato země pro vás. Thajsko má slabší ekonomiku než u nás v Čechách, takže je zde výrazně levněji. Když vynechám cenu letenek, je Thajsko skvělá volba při poměru cena výkon.
Záměr můžu říci, že jsme si zde určitě nejvíc užívali jídlo, které je velmi pestré a rozmanité. V místě jsme utratili za zážitky, vylety, jídlo a dopravu 21 000 korun, takže nás dovolena vyšla na 80 468 korun. V Thajsku jsem se domluvil s tímto budou, že požehná každému, kdo dá like na toto video, protože jsem si s tím dal fakt práci. Díky moc.